Takže ahoj, dneska bych vám chtěl ukázat věc, kterou už máme doma, jak se dá se říct, věky. A zároveň bych se vás chtěl zeptat, k čemu se tady ta věc používá. Jako, tady vám ji ukážu, jo. Jmenuje se to, tady je napsaný master, jako, nevím, asi to je pro nějaký master, jo, tady takhle ukážu, ono to teda už není jako moc čitelný, protože, jak říkám, tady ta věc už je u nás asi 15 let. Myslím, že ji používala mamka, jo, a vlastně s tím jakoby, dřív jsem se pokoušel na to přijít, k čemu to je, ale nikdy jsem to neviděl v praxi. Vlastně na všechno jsem přicházel sám. A jestli mi můžete pomoct, tak teda ocením vaši podporu, abyste mi ukázali, jak se s tím dá pořádně cvičit, jo. Teda myslím, že to je na cvičení. Teď vám ukážu, na co jsem přišel, jako jak se tady ta věc dá využít. Takže, když tak... Takže vlastně, když cvičíte takhle, jo, tak to je prostě úplně jako nápor na ramena, úplně na ty vzadu, na ty, jak se tomu říká, zádové svaly velké, nebo tak nějak. Potom vlastně je další cvik, jo, že to vlastně takhle vezmete mezi lokty a vlastně to je taky, řekl bych, že možná trošku víc na ty ramena, jo. Vlastně úplně tak krásně úplně cvičíte, ale jako jde to trošku stuha, jo, ale já jsem třeba přicházel jako, nebo snažil jsem se přijít na to, jak se dá změnit obtížnost a trošku se bojím rozšroubovat tady tu kuličku, nevím, jestli tam je vůbec nějaký nastavovač tady toho. Žádný čísla tady nejsou, takže asi ne. Takže to je jakože fakt asi univerzální. A pak mě ještě napadly další jakoby věci, co se dá jakoby s touhle věcí dělat. A to teda musíte chvilku počkat. Doufám, že se mi to všechno povede. Čic. Takže pak mě napadlo, že vlastně takhle vezmete lavici, jo. Dále. Takhle si to dáte mezi nohy. Čekat, je to vidět pořádně. Jo. Takhle. Že to vlastně můžete... Takhle... Počkat. Ježíš. Znova. Takže vezmete to takhle mezi nohy. A takhle... To mačkáte. To vlastně... Ty brďo. Myslím si, že asi najížděvý svaly. Ale teda... To teda doporučuji nějakým nabakaným ženským. S pořádně kulatým zadkem. Ale... Možná, že by bylo trošku více reálný, kdyby se to dalo používat, jakože... Takhle, jakože si to dáte mezi stehna, jo, a takhle úplně krásně tvarujete zadeček, jo. Takhle vlastně jedete, já nevím, třeba 5 sérií po 10. No, nějak já nevím, možná, že by to šlo líp ve stoje. Jakože takhle. Možná, že by to bylo lepší. No, úplně krásně pálí zadek. Fakt úplně paráda prostě. No. A já nevím, no. Pak možná jako, že by to šlo ještě takhle. Ale teda... Je to nápor teda jako na tu jednu ruku jak něco. To teda... Nevím, no. Ty dámy teda
ty by měli spíš cvičit s obouma, jak jsem vám předtím ukazoval. Ale takhle nevím, no. Tak a to je tak nějak asi všechno. Kdybyste měli nějaký nápady na lepší využití této skvělé věcičky, tak když tak poraďte. To je všechno, co mě napadlo, no. Dík, čau.